Co se skrývá v technologickém domku elektronického přejezdu? Tady vidíme veškerou elektroniku, která přejezd ovládá a dohlíží na něj. Víte, co je to DOP 3 SIM? A budeme číst ve vlaku. A na tomu habrdí, bobr prdí v kapradí. Pozdrowienia z Polski. Jesteśmy na imprezie w Mistrzostwie Polski w zdreziniowaniu. Zaprosilo nás Sovětogórské bratstvo kolejové i náš magazín chętně přijal zaprošení. Přátelé, uwaga, pociąg zaczyna. Říkáte si, kam jsme vás to zavedli? Co dělají v pořadu o železnici Indiáni? Přátelé, toto jsou opravdu záběry z mistrovství Polska v závodech na Drzínách v Jugovicích. Akorát, že jsme začali u velmi netradičního kulturního programu, který bavil závodníky, ale i příznivce mistrovství Polska v jízdě na Drzínách. Máme tež na to angielskou názvu. Máme pro tuto soutěž také anglický název Push Pull Party a jde už o 12. ročník. Dvoučlenné soutěžní posádky mají za úkol v co nejrychlejším čase zdolat trať 2x200 metrů na pákové drezíně. To znamená co nejrychleji ujet 200 metrů ke značce, zabrzdit, pak se pouze jednou nohou odrazit a co nejrychleji se dostat zpět k cílové čáře. Mistrovství se zúčastnilo přes 100 soutěžních dvojic nejenom z Polska, ale také z Německa, včetně českých družstev, které si toto měření sil velmi pochvalují. U nás je totiž podobných soutěží jako šafránu. Myslím si, že je to proto, že v České republice díky bohu máme obecně nižší procento těch zrušených tratí, proto je i méně míst, kde by se to dalo provozovat. Petr Dungl udeřil hřebíček na hlavičku. Polské mistrovství se totiž koná na trati 285, která nebýt členů Sdružení Sovětogórské bratstvo kolejové už dávno byla zrušena. Toto je jedna z nejkrásnějších tratí v Polsku, zvláště pak horská část ze Švidnice Krašovic do Jedliny Zdruji. Trať je mimo provoz už přes 20 let a díky tomu tu lze provozovat tuto bezvadnou akci bez rizika střetu s vlakem. Protože bylo už několik pokusů tuto trať rozebrat a definitivně zrušit, před 12 lety vzniklo Sovětogórské bratstvo kolejové, které vysekává náletové dřeviny, opravuje místa, která rozkradou zloději kovů a tak dále. Vyvíjíme i politický a marketingový tlak, aby 285 v té nádherné přírodě zůstala a sloužila turismu. Ale zpět k mistrovství. I náš reportážní štáb si vyzkoušel jednu jízdu s plánem umístit se do 10. místa. Samozřejmě, že k páce usedli chlapi, tedy Jirka Dlabaja s kameramanem Petrem Dobijášovským, který mi půjčil kameru, a na drezínu jsme ještě vyslali s technikou malého Marečka, aby zaznamenal jízdu z bezprostřední blízkosti. Takže 3, 2, 1, start. Jedem, chlapi! Jsou téměř v cíli. A výsledek? Opravdu byli s časem minuta 47,60 desátí, ovšem od konce, takže chlapi budou muset ještě hodně trénovat. To Tomáš Ságner a Jan Hlaváček, které vidíte v akci, skončili na krásném 26. místě s časem minuta 25,28. Ale jak určitě tušíte, nešlo ani tak o výsledky, jako o to se hezky pobavit. Co sondíš o té impreze? Je bardzo fajná. Je to tu skvělé, můžete se tu vyblbnout, zabavit se tu se známými, rodinou, výborně je to zorganizované. Bardzo fajná. Velmi se mi to líbí, jsme tu už podruhé a doporučujeme to všem. Kromě samotných závodů mohli návštěvníci mistrovství absolvovat rekreační jízdy na motorových drezínách v jedné z nejkrásnějších částí Polska. Tedy o mistrovství Polska v závodech na drezínách. Doufáme, že příští rok bude české zastoupení v Jugovicích mnohem silnější. Je tu Express, tedy rychlý přehled událostí na železnici.
Ministr dopravy Antonín Prachař představil veřejnosti harmonogram otevírání železničního trhu konkurenčním dopravcům. O první dálkovou trať Plzeň-Most by se mělo začít soutěžit už letos na podzim. V dalších letech pak půjde o tratě Liberec-Pardubice, Liberec-Ústí nad Labem, Praha-Ústí nad Labem Karlovy Vary-Cheb, dále Praha, Roudnice nad Labem, Ústí nad Labem, Děčín a konečně Ostrava, Opava, Krnov, Olomouc. Skupina České dráhy vylepšila za prvních 6 měsíců letošního roku svůj hospodářský výsledek o 668 milionů korun a dosáhla tak čistého zisku ve výši 158 milionů korun. Také RegioJet hlásí za první pololetí lepší výsledky než loni. Tržby se zvýšily o 41% na 240 milionů korun. Zisk ale RegioJet nezveřejnil. To Leo Express, i když vylepšil za první polovinu letošního roku výsledky svého hospodaření, přiznává ztráty, za které prý může cenová politika Českých drah. Podle zpravodajského portálu iDnes.cz Leo Express letos už prodělal 63,6 milionů korun. Český prezident Miloš Zeman po nedávném setkání v Elysejském paláci se svým francouzským protějškem François Hollandem podle Českého rozhlasu označil vysokorychlostní vlaky TGV za chloubu Francie a prohlásil, že by byl rád, aby z Frankfurtu nad Mohanem, kde v současné době končí, pokračovali až do Prahy. Každé přejezdové zabezpečovací zařízení má svůj technologický objekt, v němž se nachází technologická část zařízení. Pojďme se nyní podívat do technologického domku přejezdového zabezpečovacího zařízení s typovým označením PZZEA, což značí elektronický přejezd. Tady vidíme veškerou elektroniku, která přejezd ovládá a dohlíží na něj. Tato řada zásuvných jednotek je srdcem celého přejezdu. Například tyto jednotky slouží k dohledu vláken žárovek. Každá žárovka na přejezdovém zabezpečovacím zařízení má 2 vlákna. Pokud dojde k převálení hlavního vlákna, ihned je nahraženo vláknem záložním. Vysvětlím vám, co znamenají tyto kmitající diody. Svícení každé žárovky ve výstražníku je kontrolováno 2 způsoby. Proudově, to znamená, že se kontroluje proud, který protéká žárovkou, a fotometricky pomocí optického čidla, to znamená, že se kontroluje, jestli žárovka opravdu fyzicky svítí. Stavy přejezdu jsou indikovány na tomto displeji. Pro zajímavost, kód poruchy číslo 02 znamená poruchu napájení. Tato informace je ihned přenesena obsluhujícímu pracovníkovi do dopravní kanceláře, aby mohl příslušně zareagovat na tento stav přejezdu. Tyto zásuvné jednotky tvoří elektronický anulační soubor, který zajišťuje, že se přejezd otevře ihned po průjezdu vlaku. Pokud by tady tento anulační soubor nebyl, došlo by k otevření přejezdu až po tom, co by vlak opustil celý obvod přejezdu, což může někdy trvat i několik minut. Elektronické přejezdy jsou ovládány automaticky jízdou vlaku bez spolupůsobení člověka. Konkrétně na tomto elektronickém přejezdu jsou použity k zjišťování volnosti a obsazení kolového úseku kolejové obvody. Tyto zásuvné jednotky umožňují převést přejezd do stavu výluky. Například pokud se v obvodu přejezdu pohybuje traťový mechanismus, který seče trávu, znamenalo by to, že přejezd je trvale ve výstraze. Zavedením tohoto výlukového stavu dojde ke zrušení výstrahy, závory jsou otevřeny, pozitivní signál je zasnut a přijíždějící řidič ví, že se musí chovat podle příslušných ustanovení vyhlášky. Tato část je blok diagnostiky, chcete-li černá skřínka, do které jsou ukládány veškeré informace a veškerá data o aktuálním stavu přejezdu. Pokud na přejezdu dojde k mimořádné události, jsou data stažena a předána vyšetřujícím orgánům, které naprosto přesně zjistí, co se na přejezdu v danou chvíli dělo. Časté výmluvy uživatelů pozemních komunikací, že přejezd nebyl v danou chvíli ve výstraze, jsou tímto zařízením vyvráceny. Možná se podivujete, proč jsou v elektronickém přejezdu relé. I v dnešní době jsou tyto prvky nejspolehlivějším rozhraním mezi venkovní a vnitřní části zařízení. V této skříni se nacházejí baterie, které slouží pro napájení přejezdu. Baterie jsou trvale dobíjeny dobíječem a zajišťují napětí 24 V. Podle normy je stanoveno, že pokud dojde k výpadku síťového napájení, musí baterie zajistit napájení přejezdu minimálně po dobu 8 hodin.
Roudnice nad Labem a nastupujeme do City Elefantu směr Praha. Něco se tu ale vymyká rutinnímu železničnímu provozu. Prostřední vůz je totiž ozvučen a u mikrofonu se střídají spisovatelé a předčítají ze svých knih, aby zpříjemnili lidem cestování v rámci unikátního třídenního literárního festivalu Čtení ve vlaku. Pokřikovali na ní, žalovali, schovávali věci a zamykali na záchodě. Rvali jí za výstřih ohrysky a okurkový salát lili za krk. Nohy podráželi, za vlasy krákali, do prsou žďuchali. Sledovali, jak se potí. Ubohá oběť školního naschválnictví. Je to velmi zajímavý a neobvyklý, jakože se s tím člověk nesetkává ve vlaku, tak a když někam jede. No. Ještě jsem to nezažil a už jsem dost starý a líbí se mi to, je to autentický. Ty nejsi dost nasáňkovaná, teď jsme s tebou chodili, to už si zapomněla, ožel to pro jednou. My jsme s kamerou zastihli ve vlaku spisovatele Ivanu Miškovou a Vráťu Kadlece, kteří předvedli úžasný výkon, který byl odměněn zaslouženým potleskem. Já jsem čekal, že tady ten vlak bude prázdný, nebo že to nebude vůbec nikoho zajímat, když vyjíždíme v 9 ráno vlakem. Mně se to líbí, já jsem z toho měla docela strach, že se lidem nebude chtít poslouchat, ale docela cítím zájem a hezkou atmosféru. Jak ale čtení ve vlaku vzniklo? Vlastně za to může Vyšší odborná škola reklamní a umělecké tvorby Michal v Praze, kde vedení školy hledalo téma pro absolventskou práci jejich studentů, na níž by ukázali své grafické, filmařské a další dovednosti. A hlavně jsem ráda, že vlastně ty studenti měli možnost dělat ne nějaký fiktivní projekt do šuplíku, ale něco reálného a vlastně užitečného, co se bude dál rozvíjet. Třídenní maraton čtení byl zakončen v pražské Fantově kavárně literárním jarmarkem, včetně autogramiády všech spisovatelů, kteří se akce zúčastnili a považte, podepisovali nejenom své knihy, ale i knihovny. Já si myslím, že to je prima. Já mám ráda všechny projekty, kde se upozorní na to, že existují knížky a že jsou ke čtení a že by bylo fajn, kdyby lidi třeba jenom nekoukali pořád na televizi, ale taky si četli knihy. Nejlépe moje, tak. Koho ten podivuhodný svět příběhu jako jednou zaujme, tak už ty knížky bude vyhledávat. No a třeba i ten vlak je jedna možnost, jak někoho k tomu přimět. No. Hodnotím tu akci nejenom já, ale na základě vlastně i ohlasů různých velmi pozitivně. A už máme spoustu nápadů do příštího ročníku, jak to bude vypadat, jak zlepšíme, jak dlouho bude trvat. Takže za rok opět v City Elefantu na viděnou, vlastně na počtenou, anebo naslyšenou. Bugdí, kdo mě budí? Smrkdí, co tu smrdí? A na tomu habrdí, bobr prdí v kapradí. Před sebou máme týmový simulátor řízení železničního provozu, kde teda vlastně vůbec jako prvotní myšlenka pochází ze síťových her, které jsem v minulosti hrál. A je to taková učební pomůcka, kdy vlastně ty studenti si hravou formou, které oni rozumějí, vyzkouší řídit železniční provoz, obsluhovat různá zabezpečovací zařízení. Asi tak, jako kdyby byli v dopravním sále, jenom my ten dopravní sál vlastně trošičku simulujeme. Má to tu výhodu, že můžeme mít libovolné množství stanic, libovolný druhy zabezpečovacího zařízení. Tady budeme mít tabuli s klíči, tady ústřední zámek, tady ústřední přístroj, tady ty 3 dohromady jsou elektromechanika,
Tady bude test a tady reléovka. Aby bylo jasno, natáčíme na Vyšší odborné škole a Střední průmyslové škole dopravní Masná v Praze. Zaujal nás totiž týmový simulátor řízení železničního provozu, který naprogramoval zdejší učitel Radek Bayer. DOP 3 Sim, který byl původně vytvořen pouze pro zdejší studenty, aby získali základní praktické zkušenosti s řízením železniční dopravy, téměř do posledního detailu simuluje všechna možná zabezpečovací zařízení, která najdete na české železniční síti. A protože jde o velmi atraktivní simulátor, dnes ji už užívá početná komunita příznivců železnice nejenom v České republice. Tady řešíme jakou situaci? Odjezd vlaku 11222, takže si připravíme hlášení předvídaného odjezdu do stanice Dubeč a vyčkáme na jeho potvrzení. Tak, přišlo nám potvrzení ze stanice Dubeč a půjdeme si připravit vlakovou cestu. Vlak odjíždí ze 3. koleje, takže budeme potřebovat vlastně přestavit si výhybky do odbočky. Takže jsme vložili klíč do výměnového zámku, přestavili výměnu a vyjmuli klíč opačný. A zavěsili na tabuli s klíči. Tak a v tuto chvíli ještě nám něco chybí, nebo ne? Chybí nám žádost o traťový souhlas, takže si zažádáme. Tak, traťový souhlas byl přijat, takže teď můžeme postavit odjezdové návěstidlo do polohy volno. V počátcích získávání zkušeností s ovládáním zabezpečovacích zařízení je vždy na blízku zkušený učitel, ale pak nastupuje tvrdá realita. DOP 3 Sim má i bodování, kdy studenti získávají kladné a také záporné body, které se evidují zvlášť. Takže vlastně můžeme mít i známkované hodiny, kdy teda stanovím minimální počet kladných bodů, to jsou vlastně vjezdy a odjezdy vlaků, za každý tento úkon je jeden kladný bod. A potom se tam stanoví, kolik záporných bodů je stupeň dolů a podobně. A aby DOP 3 Sim opravdu prozkoušel bystrost uživatelů, je doprava řízená na jednokolejce. Skýtá mnohem více nebezpečných situací, je potřeba si dávat pozor na větší množství záležitostí a samozřejmě není na to ten člověk zase sám, tak jako máme různý druhy staničních zabezpečovacích zařízení, tak máme i základní druhy traťových zabezpečovacích zařízení, to znamená hradlový i reléový polautomatický blok, máme automatické hradlo a podobně je to s autoblokem. A nechybí ani takové věci jako kontroly konce vlaků, kontroly volnosti kolejí a tak dále. Tak on si musí přepnout do toho okna s kolejištěm a musí vlastně pomocí toho posuvníku dole přetáhnout z jedné strany na druhou, aby opravdu bylo zajištěno, že si prohlídl celé kolejiště. I komunikace pomocí radiostanice či telefonu v DOP 3 Sim nechybí. Telefonická komunikace je v podstatě textově simulovaný telefon. Student napíše příslušný hlášení nebo si vybere z předdefinovaných a dá normálně nabídku, druhý student udělí přijetí. A pokud studenti něco fatálně zanedbají, následuje strážka vlaku. Nedojde teda k poškození těch vozidel, ale v podstatě ten systém teda ohlásí, že k tomu došlo a je potřeba ta vozidla potom dostat zpět do těch stanic cestou posunu. Tady to je zrovna reléovka, tak tam mě baví, tu jsem se naučila, ale pak jsou i jako horší zabezpečovací zařízení a ty mi třeba fakt nejdou. Například klíč, ústřední zámek, asi to. Na tom fakt hořím. Nejlíbenější mám teda ústřední zámek, který mě hodně baví. Je to vlastně na principu tabuly s klíčemi, které se postupně umísťují do výměn. Pokud se vám simulátor zalíbil, dobrou zprávou je, že lze bezplatně stáhnout. Stačí navštívit Facebook, zadat DOP 3 Sim a dozvíte se vše potřebné. A mimochodem, tento simulátor má již svou věrnou komunitu uživatelů, kteří se přes sociální síť domlouvají na týmovém řízení železničního provozu. Stačí, aby jeden z uživatelů aktivoval server, vyzval zájemce, aby se na něj připojili a železniční dobrodružství, kdy musíte dodržovat všechny předpisy, může začít. V rubrice 2+30 dnes máme Zdeňka Chrydlého, generálního ředitele AŽD Praha, která zabezpečuje železnici nejen v České republice, ale také v řadě dalších evropských státech. A první otázka je už tradiční. Co vás těší na české železnici? Na české železnici se mi líbí, že se v poslední době začalo do českých kolejí investovat.
V operačním programu 1 vznikla řada projektů právě železničních, a to nejenom rekonstrukce českých transitních koridorů, které procházejí teda naší zemí, ale i nekoridorové a dokonce i regionální tratě. To se mi velmi líbí. Nejedná se jenom pouze o stavby, ale jedná se taky o investice do technologií, do bezpečnosti, do informačních technologií, pro cestující, do nových zastávek. Prostě přijde mi, že ta železnice opravdu se blíží tomu zákazníkovi. A teď si trochu postěžujeme, co Zdeňka Chrdleho trápí. Že dopravu na regionálních tratích železničních v naší republice platí kraje. Každý kraj má jinou politiku rozvíjení železniční například a ve vazbě na autobusovou dopravu. To znamená, to mě trápí, protože porovnání efektivity autobusové a železniční dopravy vyjde vždycky negativní pro tu železnici. Už proto, že autobus na krajských silnicích neplatí žádné poplatky, dopravce železniční platí vždycky i na regionálních tratích poplatky správy železniční a dopravní cesty. Potom se mi nelíbí, jak jednoduše pouštíme zahraniční konkurenci na české koleje. Nemyslím si, že to je normální a že to okolní země dělají. Nedovedu si představit, že například v Bavorsku pro bavorské regionální dráhy se vypíše tender, do kterých se bude moct české dráhy jak třeba společnost přihlásit. Zajímalo by mě, až prostě Česká dráha třeba nevyhraje nějaký tender v kraji, co budeme dělat s těmi nezaměstnanými strojvedoucími, pracovníky v depech a tak dále, jak nám to třeba zatíží sociální systém. To se mi nelíbí a já si myslím, že ti, co o tom rozhodují, by měli tohleto velmi vážit. A na závěr je přichystáno přesně 30 sekund. Jak budou využity? Tak naše firma v příštích dnech oslaví 60 let od svého vzniku. Je to velké výročí a já bych při této příležitosti chtěl poděkovat našim zaměstnancům, těm bývalým i současným. Chtěl bych poděkovat obchodním partnerům, zákazníkům. Chtěl bych poděkovat i našim příznivcům, protože si myslím, že je na místě poděkovat při tom velkém výročí. Já bych popřál naší firmě úspěchy do budoucna. Lidská tvořivost opravdu nezná mezí. Stačí 4 kolečka, 2 hliníkové profily a dřevěná deska a na světě je železniční skateboard. Podívejte se, že jezdí skvěle. Ale pořád tomu něco chybí. Co třeba přidělat alespoň malý motor, aby to mělo šťávu? Jestliže ho tam přiděláme a teprve teď to má správné grády při rychlosti až 30 km za hodinu. Ostatně podívejte se. Ten železniční skateboard je samozřejmě úžasný, ale bacha na to, u nás to není povoleno. Co dáme dále, Lucie? Tak Juro, zajezdili jsme si na drezínách v Polsku. Pravda. Vyzkoušeli jsme si simulátor. Zažili jsme trochu literatury ve vlaku. A co dál? Já bych dal ještě soutěž o 3 trika magazínu Pozor vlak. Ptáme se na to, jaké významné výročí oslavuje Česká železnice a hlavně kolikáté výročí. Kam mají posílat lidi své správné odpovědi, Lucie? pozorvlak@azd.cz. To je pro dnešek vše, mějte se pěkně a za měsíc na viděnou. Na viděnou. Jesteśmy na imprezie Mistrzoství Polski v pozdravení... Dreziňování, to je hrozný. Pozdrovění z Polski, jesteśmy na imprezie Mistrovstva Polski v Dreziňování. To ne. Tak co, líbil se vám ten železniční... Tak co, líbil se vám ten železniční skateboard? Výborná věc, ale u nás to raději neskoušejte, protože to...